Zdravíčko, já jsem Peklim a tahle hra se jmenuje Fortress Craft Evolved, že jo, nebo Evolution, tak nějak. A máme odehráno 21 hodin, už byla spuštěná tahle hra podle statistik a očekávám, že se na mě každou chvíli vrhnou potvoráci, zatím teda ještě ne. Můj threat level je 60, ale podle mě bude stoupat. Všechny orečka jedou, všechno se vyrábí. A já jsem si, tady jsem zlikvidoval, tam jsem zlikvidoval dva červy a tady jsem zlikvidoval dva červy. Tady toho byla spousta, takže dobrý. A očekávám teda, že na mě poletí potvoráci. A než doletí, tak jsem si konečně, nebo ne, ještě jsem si nevyrobil, vyrobím si tedy tu výzkumnou stanici konečně, laboratoř. Mám 0, laboratory komponent, mám na ně věci, vyrábí se po 9 a potřebuji 27, 3x, 3x, 3 kostku, takže potřebuji 3x celkem, což mám, takže tady to je rovnou krát 3, tak to zkusím aspoň. Jo, a mám jich 27, takže to je to, co potřebuju. Potřeboval jsem na to taky si vyrobit Basic Experimental Pod. Experimental Pody je potom později, bude v podstatě, jsou to, to řekněme palivo pro tu laboratoř, ona na základě toho vynalézá, to ještě uvidíme. A kvůli tomu jsem si tady teda vyrobil Research Assembler, který vyžaduje 6 plateů a 2 PCB, ze kterých vyrábí ty pody. Takže tady mi chodí, tady je výrobce PCBček, PCB Assembler, tady je 100 PCB a tady je 100 PCB nachystaných a on potřebuje dva hopry, tady ten Assembler, v jednom teda PCB a tady by měl mít ty copper platey. Copper platey momentálně nic moc, teda výroba. Pomalu se to pálí evidentně, protože copper chodí jednou za delší dobu. A zatím se ho asi většina spotřebovává teďka sem, ještě kousek, jo, a bude to tady plné na copper wiry. Jinak bedny, které svítí zeleně, jsou úplně prázdné a bedny, které svítí červeně, jsou úplně plné. Bedny, které nesvítí, jsou tedy, nejsou prázdné a nejsou ani úplně plné, jo, něco v nich je. Podle toho se dá celkem rychle orientovat. Ještě žádné číslo, dobrý. Takže tady pak vyrábím ty a vyžaduje to dost energie, elektřiny, takže tady to má svůj vlastní zase přes uhlí. Jo, zkrátka, kde mám uhlí, doplníme to hned. Přes uhlí to má energii, vlastní výrobu. Tady máme 12 posledních, takže zase bych si nabral, tady už to svítí červeně, tady je to plné uhlí tudíž, takže si vezmeme 100 a vezmeme 100. Což by se mělo tady rozsvítit, no ono hned se to naplnilo vlastně z toho pásu. Tak jo, takže mám teď zase uhlí do zásoby, já budu potřebovat, když si přiletí potvoráci, tak budu muset asi doplňovat různě ty těm střelnicím suroviny. Tuhle jsem ještě přidal další teda, aby byla úhlopříčně pořádně. Takže se uvidí a jsme na 75, takže pojďme si postavit tu vynálezovnu, laboratoř. Laboratoř bude potřebovat hodně energie, tak já bych ji postavil někde tady, protože tady mi jde uhlí, které bych mohl využít. 3x3x3, tak já myslím, že kdybych ji postavil někde tady, tak by to mohlo být docela v pohodě. Dám si to světlo dále. Je tu místo na nějaké ještě, abych se tu vytočil, já myslím, že to by mělo jít. Takže si tu teďka někam nasadím, zase sradíme podle typu a laborku mám tady. 27 laboratoří, řádově, kdybychom to dali tady, s tím se myslím nedá pohnout, jakmile už to položím, tak jo, multiblok, aha, možná se shiftem, jo, že bych to nezničil, nevím. Radši to nebudu zkoušet, takže bacha, raději pomalu, ať něco nedám blbě. Takže 3x3x3, jakmile to dokončím, tak by se to mělo detekovat a objevit se
pozor, plik jo. Takže tohle je výzkumná stanice laboratory, dá se do ní vlézt. A teď tu máme hned jo, projekty první. Jak jsme na tom, zadné čísla zatím furt, ty jo, zatím jsme v 76, dobře, dobře. A tahle věc bude hafo poweru žrát. A co zatím můžeme, kdybychom si dali resign handling, tak to vyžaduje akorát 25 toho soft resinu, to je prý údajně snad jediná experiment, switch mod, analýza, aha, tam můžu dávat jasně, jasně. Takže 25 soft resinu, to je jediné využití pro ten snad údajně, pro ten, no jediné, ten soft resin, který jsem těžil, ze kterého se právě spawnujou ti červi. Další využití je ještě v podstatě z toho udělat, z toho se dělá, řekněme, beton, cement nebo nějaká taková věc, že se kostky dají jo, nějak rozemlít a pak je z toho nějaká stavební hmota, na to ještě zatím je čas. Ale na to se pak dají taky použít ten soft resin. Takže soft resin to bych mohl. To bych mohl rovnou. Takže když tu máme resin handling, bychom dali required. Já ho tam asi budu muset vložit. Dáme start projekt, jo, asi ho chce. Že jo. Jak ho tam teda vložím? Já musím takhle ručně, dostanu se odsaď do inventáře, třeba Ičko, jo, aha, teď tady mám laboratoř a tady bych měl mít, myslím, ne, to je cool, tady mám 2300 soft resinu. Takhle ne. Hopry, aha, on potřebuje hopry, dobře. Dáme ti teda storage hopra. Přemýšlím, z jaké strany, tady budou, z téhle strany budou zatím generátory, bych řekl. Tak řekněme, že bychom hopr zatím dali tady. A teda do toho hopru mám dát ten soft resin. Takže takhle. 100, jo, 99. Tady jsme v tomhle tom a nemáme power. On si tu jeden soft resin vzal, jo, on si je vybrat asi po jednom. Ještě zbývá 24. A teď potřebujeme energii a budeme ji potřebovat hodně. Navíc tím, že to budeme žrát hodně energie, tak nám to zvýší ten thread level, protože spotřeba energie souvisí že jo, s thread levelem, takže pravděpodobně pak na nás přiletí. Tak já bych tady dal 9 generátorů na uhlí, rovnou velkoryse. Mám jich 10. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, každý je jinak, ale to můžu pak R-kem otočit. Tak můžeme teďka, ať jsou trochu, nemůžeme, nejdou otáčet, zajímavé, tak nejdou, budíš. A já do nich do všech potřebuji uhlí a oni si berou uhlí z bedem. Tak tam dáme, to nevadí, takhle trošku divně, že jsou vlastně jako naležato, ale tady máme bedny, klasické storage. A oni mají tu vlastnost, že když se takhle dotýkají, tak stačí jenom do jedné z nich vložit věci a oni se rozdistribuují, oni si je předávají. Ale neplatí to pro všechny věci, platí to pro věci typu orečka a uhlí taky. Takže já tady mám koul a když dám 100 koulů semka třeba, vložíme doprostřed rovnou, tak sledujte, jak, jo, jak zasínají, protože dostávají kouly a rozjíždí se tedy všechny generátory. Tady se to točí a když se podíváme dovnitř, tak dokonce nestíháme. Jo? On to, ten power prostě sežere, ale jede. Soft resiny jo, ubývají. Ještě 23, takhle rychle je schopen to zpracovat a jede další a další. Energii, jak vidíte, tam můžu dávat v podstatě neomezeně. Každý ten generátor dělá 32 power za sekundu, takže krát 9. Takže do toho teďka hučí, to možná můžeme vidět i tady celkově. Jo, power za sekundu máme už teďka 27, 28, 29. Ono to, ten průměr nějakou dobu trvá, než ho spočítá, ale to bude 9 x 32, by to mělo být nejméně. Takže teď bude hukot. No a teď tím pádem mi stačí přivést uhlí jenom tady. Tady trošku si zavazím, jak vidím, ale to by nevadilo. A mě tu vede podzemí, takže já bych ho v ideálním případě mohl to uhlí dostat někde odsaď. Jo,
to by šlo. A ještě furt ne, jo, no, už jsem je naštval, ale máme půl hodiny. 29 minut, než přiletí, takže to je v klidu. Takže jo, já si na to udělám přímo takovou tu hezkou rozbočku, abych to tam nemusel dělat nějak nefér. Přemýšlím, jo, udělám si. Asi budu mít teda, že bychom si dali teďka turntable, jo, v pohodě, to je levné. Tak si jich hned udělám třeba pět jsem říkal. A dám si ho, nachystám si ho tady na jedničce. A to by měla být kostka, která to bude rozhazovat na dvě strany. Takže když vydáme sem, tak ono se to otáčí. Zatím to má jenom jeden, vždycky když do toho vstoupí jedno uhlí, tak on se ho snaží dát na více stran, ale nemá kam, má jeden vstup a jeden výstup zatím, ale když mu dáme další výstup, tak by měl vždycky jednu dát sem a jednu dát tam. Jo, spravedlivě cik-cak rozdělovat ty věci. Ale teďka je otázka, jestli to tam zvládnu s touhletou stoupající, jo, ta je blbě navíc. Ona má jít sem, takže když ji dáme sem, jo, tak to je málo. A kdybych ji dal rovnou sem, bude to tam dávat? Jo, bude, fajn, tak jo. Takže to je v klidu, ale jde to sem, blbě klávesy. Takže tady, a my budeme potřebovat ještě jednu, aha, a bude to takhle fungovat? Bude. Takže uhlí tam leze. Dobrý, tady to můžu zase zavřít. A myslím, že i tady, nebo to už je moc. Vyleze tu ještě uhlí, vyleze. Takže tady se to krmí uhlím. Tady je to dost prázdné. To uhlí frčí teda jedno za druhým samozřejmě. A rezin ještě pět jich zbývá. Takže pak budeme chtít zrychlit produkci uhlí a tak dále. Uvidíme. Tady je to zatím plné, takže v pohodě. My máme teď thread level 500, oh, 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 oh. Tak to je masakra. To jde to doby snad klesne. Thread level ještě má zase další úrovně, maximum je 20 000, kolik můžete mít thread level. Od levelu 100 teda začínají lítat potvory. A pak jsou tam určité hranice, které z hlavy nevím, kdy se mění složení těch potvor. Od té stovky, jakoby ten první týr až do nějakého thread levelu, jsou prostě, ale co to slyším? To vypadalo, že se někde střílí po něčem. Lítají nějaké prostě ty nejjednodušší vosičky základní a když dosáhnete nějakého zase vyššího potom thread levelu, tak lítají, jo, zase od silnější nějací bosové. Tady se rozbíjejí, mám pocit, potvory, nevím. Lítají silnější bosové a od dalšího, myslím, že tam jsou asi tři úrovně podstupně jak to, no a těch 500 už je dost, já mám strach, že jsem se dostal rovnou ještě na ten vyšší úroveň, ale jak teďka tady dojede ten vynalézání a klesne už, jo, research complete, resign handling, takže dám jenom collect research a mám to asi vynalezené. A teď by to zase mohlo klesat, teda zpátky, oh, 700, ještě to stoupá, tyjo, tak to je masakr. Ale to má zpoždění, zase to uvidíme, to, myslím si, že to bude klesat. Zatím 26 minut, takže v pohodě. A já doufám, že to do té doby, to furt stoupá, já doufám, že do té doby to klesne teda. Aby nepřiletěly hned nějaké potvory silné, uvidíme. Tady ten rezin si vezmu zpátky, ten byl jenom pro začátek. No a teď kdybychom chtěli vynalézat dále, ti tu jedou 106, každý ještě, jo, to ještě vlastně vyrábilo energii, aha, později se asi podívám, jo, 99 power za sekundu, no, to už je lepší, nebo horší, ale to ještě možná teda jelo, že jeli ty generátory, ještě se to všechno nabíjelo, takže tady už máme 3000 naplno a tady to mívá kolem 1000 taky, dobrý, tudíž už by to mohlo klesat, jo, teď už to klesá. Tak doufám, že to klesne na nějakou rozumnou hodnotu. Teď nebudu chvíli pouštět další výzkumy radši. Uvidíme. No.
Ale podívám se na ten další výzkum, který tu máme, Basic Miner Upgrades. Když si vyberu, tak ten už bude vyžadovat ty experimental pody. A to bych mohl zase 10 experimental podů, což jsem říkal, že je právě ta nová výroba, jo, tady z tohohle zařízení. Vždycky je třeba ty PCB a platy. A PCB fungují ještě tak, pokud se nepletu, že ten PCB assembler podle toho, co to žere, koily. Jaké koily, z jakého materiálu do něho pošlu. Někde se dá najít zkrátka, z jakých materiálů jsou jaké PCB. Oni jsou prostě, teď máme basic PCB, protože je to z kopru, myslím, že? Jo. A kdybychom to dělali z něčeho jiného, tak jsou prostě nějaké vyšší úrovně PCB. A stejně tak k tomu tady máme platy. Zase, takže když se spojí správná PCB se správnou platou, z toho myslím, že obojí dvojí vlastně ze stejného kovu, tak pak jsou z toho, kromě toho, teď vyrábíme basic experimental pody a pak je tam těch podů dalších zase několik úrovní vyšších. Takže na to všechno se bude muset automatizace, protože to všechno žere tady ten výzkumák. Zatím teda jenom ty basicové, takže ty si tu zase můžu hned vzít. Tady jich máme 6, to není žádná slava, ale já jich mám, myslím si, já jich mám 8 celkem zatím v inventáři a jich myslím potřebuji 10, takže to ještě bude trvat. Ale tady už se to konečně dalo do pohybu, protože tady už se konečně zaplnilo copper wirama všecko, copper coilama. Takže už mi kopry jdou rovnou tady a tím pádem se z nich dělají, co tu máme, stamper, takže platy. Akorát, že zase tahle věc potřebuje 6 plate, jo, na jeden ten, na jedno ten výsledek. Ještě další vznikl. A tady, protože myslím, že potřebuji 10, mám jich zatím, nevím, 8 nebo kolik to ukazovalo, kdybych to chtěl, jo, 10. Takže takhle to tady bude fungovat dál. Ale já si teďka ještě vynaleznu nějaké věci, které, hele, přibyly mi věci, výborně, výborně. Ale já budu chtít projekty a budu chtít zrovna asi ten drahý, tady ten, jestli se nepletu, protože v něm jsou, jo, tady ty organic lensy, což doufám, že budu moct teďka vyrábět a to by mělo zlepšit lasery, takže do toho jdu. Tohle si vynaleznu za těch a teď mám 156 bodů, takže tenhle ten si researchnu. To docela vyžralo energii. 17 receptů, fajn. Modbald nestojí nic, jestli jsem to dobře pochopil, a je to jenom, když si to přečtete, tak je to, že vlastně v tom Modbald, což je takové jako řekněme od oka by se dalo nazvat, nebo tak něco, tak že tam jsou věci, konkrétně tyhle ty věci, které jsou staré, už se nepoužívají, ale jsou třeba kvůli nějakým modům nebo zpětné kompatibilitě. Takže tyhle věci si dají vynalézt, pokud je na něco potřebujete, zdarma vlastně, pak, ale já si je zatím nebudu vynalézat, protože pak se jim budou zbytečně plést asi v tom assembleru, jakože je můžu vyrábět, tak se mi zatím tady bude plést mod balet, ale to asi je v pohodě. Estetiku zatím nechci a automatizaci tu jsem ještě nedělal. Když předběhneme rychle, co tu máme? Thief, garbage thief, to jsou věci, které automaticky nějak berou orečka a takové věci. Tohle vypadá waypoint machine, to by taky šlo. Ovšem, tohle ještě znamená, že to sice odemyká ty věci, ale nenutně úplně. To znamená, že může se stát, že třeba waypoint machine potřebuje ke svému odemčení ještě jiný výzkum. Neotevře se tímhle, ale vyžaduje tenhle výzkum, čili ten, nevím, jak se teď jmenovala, automatization, plus třeba ještě něco jiného, což se tady asi nedozvím vlastně, co je třeba, jo, na to vyzkoumat. Ale musím mít vyzkoumané každopádně tohle, abych se k tomu dostal a možná pak ještě něco dalšího. Advanced filter, servomotor, iron gear, no tak to nevím teda. Servomotor, macerátor, autoexkavátor, no to zní dobře, ten myslím chci, autobuilder, dobře. Location, teleporter, no samé šikovné věci, tohle je docela, řekl bych, podstatné. A pět jenom do toho jdu, takže automatization taky. A to mi zase teďka naskočili hromady. Ale tohle už vypadá, to už vyžaduje laborky.
Aesthetic jsme říkali nic, Spiderbot. Spiderbot je bojový robot, který může pomoct, ale taky na druhou stranu je bezohledný a střílí hlava nehlava a může dokonce rozstřílet i moji základnu. Takže zatím bych ještě s ním počkal. A room building je zajímavý, protože tady se dají tady jsou součástky a je na to nějaký room controller, na kterém si zvolím, myslím, několik typů místností, které můžu chtít postavit, a on mi pak ukazuje ve světě nějaké kostky, kam mám pokládat, abych postavil tu správnou místnost toho typu, a když ji mám, tak to pak něco znamená, že třeba v té místnosti některé stroje běží rychleji nebo levněji nebo něco takového. Jo, velmi zhruba. Jak jsme na tom s tretem? No, už jsme rozumně 176 a klesáme, to zní, že by nemuseli přiletět zrovna ty mrchy. Takže pojďme dál ještě s těma výzkumama. Takže teď tady máme recepty, které by se mi teda mohly hodit. Power Storage MK2 1500 powerů místo 200, které teďka umím, jo, ukládat. To vypadá docela jako šikovně. A to je klasika, 1500, tady není recept. Já bych si ho dal. Induction charger 5x, aha, tohle se mi hodí. Vyžaduje power storage MK2, to nemám asi, MK2 power charger. Jestli dobře chápu, tak to je, že udělám desku 5x5 vlastně a tu můžu nabíjet a ona rozvádí ty energie, jo, kolem. Takže třeba, jo, třeba tady, jo, mám pouze 3x3, na které můžu ty motory vlastně připojit, protože to nemá větší plochu. Ale kdybych tomu připojil tuhle desku, tak získám plochu 5x5, do které můžu valit ty generátory a ona bude napájet ten. Tak nějak mám pocit, že to funguje. Zatím to nebudu, ale předběžně. A tady ty týfy z mého inventáře. A když se na to postavím, udělám 3x3, a když se na to postavím, tak to mi vytáhne orečka z mého inventáře, to je pěkné. A garbage, to samé, 3x3 a postavit se na to, ale není mi úplně jasné, co je garbage, ale když se na to podíváme sem, konstrukční pasta, to je právě to, co se dá z toho například z toho soft resinu vyrábět, co jsem říkal. A záleží, co to vlastně je garbage. OK. Barkeeper a tohle zase vytahuje zase 3x3 a tohle vytahuje bary. Uf. Organic. Organické části, to samé. Takže můžu si to různě udělat na podlaze různé 3x3 oblasti, přes které, když tu budu náhodně chodit v rámci mého pobytu na základně, tak mi to z inventáře bude vytahovat věci a dávat někam třeba do bedny a zpracovávat a tak dále. To je šikovné, zatím to ještě ne, ale pěkné, to by šlo. Tady to zatím jede, máme 107, 108, nakonec nám to klesne pod 100 a zase vlastně se nic nestane. Furt čekám, že už přiletí a nejdou, což zatím asi nevadí. Haste, co dělá Haste? Z hopru a aha, playerovi to dává, opačný směr. A super Haste do 5 metrů a super rychle, to samé, dává tohle, když se někam umístí a dáme ten tomu energii, tak to dělá vein point. Asi se hodí označovat si pak ty věci, můžu to zkusit, za 4 se to dá. Sirena, jo, k jakékoliv energii spotřebovací mašině se to připojí a když jí dojde energie, tak to začne sirénit. A taky to můžu použít na konvejorech a storage hoprech asi, aha, takže to řve, když se prostě vyprázdní. A pokročilý filtr na pásy. Připojit ke storage hopru a to z něho bude vytahovat konkrétní věci, aha, které si nastavím a bude dávat na pásy, aha, takže když mám, jo, více věcí.
Servomotory. Uf. Zatím nevím, na co potřebuji servomotory, takže nic. A tohle to vyžaduje ovšem hodně energie. Tak tady tyhle tři věci, ten Racine Laser Resin Ablator a Razor Resin Liquifier, jsou věci, které umí, a už máme pod stovku a už se to zase přerušilo. Ale ono si to pamatuje, až se zase dostanu na stovku, tak tam bude pokračovat podle mě od těch nějakých 20, nevím kolika. Tohle umí, jak jsme říkali, že to jsou ty hnízda, ze kterých vznikají právě na pásech ty potvory. Ostatně je to i to, co je vidět, myslím, že Učko to bylo, že? To, co je vidět, jako ten právě tady ten pavouk červený, který tu vidíme, jo, blízko nás, tak to je to hnízdo a díky němu se mi na těch pásech dole pod úrovní 80 objevují ty potvory, z toho hnízda vlastně jsou. A když žerou ty orečka z pásu, tak tohle hnízdo se zvětšuje. A z něho vzniká hard resin, nebo ono se zvětšuje tím hard resinem, tedy tvrdou pryskyřicí, která nejde těžit tady tím zařízením, ale musí se těžit tady těmi, co jsem říkal, ten resin ablator a tak dále. A pak je tam ten resin liquifier, on to nějak zkapalní prostě a výsledkem je, že se s tím resinem něco dělá užitečného, ale nevím přesně co. A tady máme motor, který když si vyrobím, tak bude mít dvojnásobně rychle těžit, ale bude to taky potom žrát, nepíšou kolikrát, bude to žrát víc energie a myslím, že neuměrně, že to bude mít dvojnásobný výkon, ale čtyřnásobnou spotřebu třeba, nebo něco takového. Zkusíme, ale za jeden ten se to dá. A k tomu vždycky je motor a, no, a pak je cutter head, čili jako řezací hlava. A ta zase, když se dá do extraktoru, tak zvyšuje efektivitu o 50%. Takže mi bude stačit vytěžit, jakoby, aby se vytěžilo jedno orečko, tak z té žíly musí momentálně ubít 10 oreček. Je tam 10% účinnost jenom. Takže já přijdu o 10 oreček z toho zdroje a, jo, a vyleze mi jedno. A tohle zlepšuje o 50%, takže předpokládám, že pak bude stačit jenom 5 oreček vytěžit a získám jedno orečko na pás. Ale zatím kašlem. Ale tady je fokus, to nic, to jsou emeraldové, ale já bych chtěl asi tyhle. O čtvrtinu. Dobře, a proč jsou dva? Oni jsou ze dvou různých speed a... To je to samé, jenom jinak pojmenované. Tak vezmeme tuhle. A organické čočky obecně 100% za 10 beru. A ještě Exceptional, úplně super. A to vypadá jenom o 25, o 250, takže 2,5x za 15. No, zatím počkám. Servomotor, zatím nevíme. Macerátor, ničí právě, nežádané kostky se dají rozemlít. A je tam malá šance, že dostanu orečko. A tohle chci, výborně. Tohle dělá svislé šachty. Kope pouze nahoru, ze spodu nahoru. A myslím, že to dělá 3x3. Za 12 zatím bych počkal. Workfloor 33 metrů široký. Jo, to dělá obrovský kruh. Jo, 3 metry vysoký a 33 metrů široký dokola kolem. To prostě kulatou místnost vykope. Autobuilder. To umí stavět jedním směrem, dává to ty věci jednu za druhou, takže třeba konvejory to umí, jo, ze spoda nahoru, když potřebuju, tak tohle tam dám a on mi začne stavět z nich prostě svislý řadu. Coal Enricher, jo, to vyžaduje nějaké bio věci a potom zlepšuje to uhlí, výtěžnost. Tohle zatím kašlem. Dobré, takže zatím mám nějaké takovéhle vynálezy. Jak jsme na tom? Nikdo nejede. Všecko kleslo 88. Tak já pustím další výzkum. Tam už by mohlo být 10 těch. Tím zas to nahodím. A uvidíme. Jo, tady je dalších 6 těch podů. Takže myslím, že už jich budu mít 10. Takže si vynaleznu to MK2, což až tak nepotřebuju. Aha, Basic Logistic. Ale to už potřebuje, Intermediate Experimental Pody, aha. Tak si dáme zatím ty Miner Upgrady 10. Startujeme projekt
a sem teda budu mít vložit 10 těch podů. A už je to žere a už to vyžralo veškerou energii velice rychle. Taky ovšem 4 pody to hned sežralo. Umí to, pokud se tomu dá hodně energie, tak to bude jako hodně rychle fungovat. A tím se mi začne zvyšovat zase spotřeba energie a tím pádem i jak to tu vypadá. Tady to zatím stihlo se doplnit na 35 do každého. Žádná sláva. A my můžeme zrychlit zatím pásy aspoň. Můžu se podívat. Tady je basic conveyor a teďka můžu klasický conveyor. Tinplatey by to si vyžádalo. Jo, to už je po jednom ovšem, takže to nepůjde tak jednoduše. Já si vezmu další tinplatey ideálně. Které jsou kde? Tady jsou tinbary, tady jsou tinplatey. Takže si jich vezmu 100. A dva. Aha, cože? Já si myslím, že jich tam byla 100, ne? Tady je jeden a tady jich je dalších 10, tak těch si taky vezmu a vyrábí. Jo, to jsou totiž malé, to jsou jenom, jasně, logistic hopry. Aha, takže tady přijde nahradit, tady určitě chci dát teda na tinplatey, já už nemám, jo, storage, to se mi teda rychle někde vypilo, tam vyšlo 9 vlastně, no jo, to jde rychle. Storage hopper. Tak zase jich mám 7 a tady teda chci rozhodně větší zásobník na 100, abych si mohl když tak vzít vždycky 100. Tak, tím se mi zase zvyšuje všechno, jak jsme tady na tom 227, jasně, a tady je to 14 minut, jo. Dobře, co dělám? Jo, chci ty rychlejší pásy. Páse, obyčejný 10. Crafting. Tak dám si je semhle. Oni myslím na svou výrobu potřebují ty klasické pásy. No a teď si tu teoreticky můžu zrychlit uhlí. Ale jak to je s těma svislýma? Ty jsou taky v rychlé verzi. Oni jsou rychlejší jako i sami o sobě trochu, ale tady to stejně nestíhá, tady už je to plné, tady je to z toho uhlí. Takže tady se to začne plnit. To bych si musel zrychlit tu těžbu taky. Má to smysl? Zatím ne, zatím to teda nechám. Tohle moc nezrychlím. Ale tam by mohlo jít, když se podíváme na pásy up and down. To žere normální konvejor, jo, takže dvakrát tak rychlejší, skoro dvakrát tak rychlejší. Tak jo, takže ty šikmé se dají použít asi rovnou, ty jsou rychlejší stejně. Jo. Dobře, já zkusím počkat na potvory a uvidíme. Jo, ne, ještě se chci podívat na čočky, jak to s nima je teda. Perfekt, tohle nemám. Mandragora seed, dobře, musel bych najít. A to je všechno, jo? Sakra. Ha. Mandragora. Tak to je teda čára přes rozpočet. Perfekt facet. Tenhle ten. Jo, to bude z nějakých těch lepších potvor. Já mám totiž, jo, já mám skladem tohleto. Pristine Faced Eye. A to jsem doufal, že si dáme help. Optical Component, no jo, no. Ale doufal jsem, že z toho půjde právě dělat ty čočky. Tak já zkusím, myslím, že tam na výzkum ještě jedny, ty basic. Tak možná je to takhle nějak blbě. Emerald, tady je Crude Organic Lens za 5 ještě dalších, takže si je dáme ještě tyhle. Jestli nejsou dva stejné v podstatě. Jo. Hele, pristine. Takže z jednoho udělám a to mi dá čtvrtinu. Jo, co s tím jiného. Takže si jich udělám třeba 5.
a zatím je naházím, tady ne, tady už mám ten diamantový, takže ten zvyšuje víckrát. Teď někdo střílel, se mi zdálo, podle zvuku. Ale kam bych si to tak třeba přihodil, tak můžu si přidat tady na ten hlavní, ten posílá dolů, dáme třeba tady tomu, když tu kliknu, tak on tu dá ten krut. Jo, a už je tu 2,2, zatímco normální má maximum 1,8. Blik a už má maximum 2,2. A tady taky mu zvednem, protože tady se hodně, hodně vysílá a tobě taky zvednem. To jde na těžidla dole. Takže tady by to mohlo všem se teďka zvedl, jo, zvedla účinnost, řekněme, nebo přenosovost. Akorát stejně tady to vlastně bude viset na těch dalších, které to budou ještě brzdit. Takže ty hlavní přímé kousky, které tu mám, už mám nahrazené. Tady ten už je, ten je víc, než bylo třeba. A tady ještě hodně. To bych musel dát všude, aby to mělo nějaký smysl. Takže zatím takhle. OK, 10 minut. Mám tady Laser Energy Transmitter MK1. Nejsou drahé a měly by být asi lepší než ty Basic. Takže pojďme si zkusit opět. Další věc je, jo, co ten Power Storage, jo, ten umím taky. Na to vyžaduje ty moduly a překraftuje se původní klasický storage. OK, 9 minut. Jak jsme na tom? 149, tady to asi dojelo, předpokládám zase. Collect Research. Tak, a teď tu máme další. To jsme říkali, že vyžaduje a tohle taky bude vyžadovat. Simplified. Simplified Experimental Pody, ty budou, kdo ví z čeho. To si vyžádá tady přebudovku asi všeho, protože tady už to začalo být poměrně neúnosné, bych řekl. Takže mě čeká velká asi předělávka. Tady mám koprovou celou část, která dělá ty pody, takže bych potřeboval ještě určitě tinovou a železnou. Tady je tin, že bych s něho tady někde udělal odbočku, co nám tady končí. Tady jsou jo lightweight machine housing. Tady máme nějaké tin platy, takže platy bych si musel vzít odsaď. A pak bych někde potřeboval tohle dělat ty upgrade moduly, co? Já potřebuju PCB, tady je PCB, takže tady v téhle, tady mi končí PCB a tady mi končí platy a tyhle dva bych potřeboval dostat dohromady. Jo, to bych nějak ještě přetočil a zvládl. To si udělám mimo kameru a budu mít pravděpodobně další ty. Co to tam je? Wow, cože? To byl červ? No jasně. Sakryš. Červíci, no protože tu mají zas ten svůj. No tak to je paráda. Jdu ho vyprovokovat, no už je tu. Jo jo. Takže tam to pak bude chtít zase asi další střílecí. Mám, já u sebe mám, tak já ho nechám postřílet. Mimochodem, no to vám ukážu ještě, co tady jde o tom zjistit. Jasně, ty si tu chrl, co chceš. Tak vysoko nedosáhneš. Mám já ještě sadu? Měl bych mít, jo, mám akorát tak jednu. Takže tady dáme čestku, na čestku generátor, nad generátor storage block, na storage block turret MK2 a do čestky 100 uhlí. Rozjíždí se to, nabíjí se to a teď, když na něj najedu, tak sledujte, hledá target, už ho našel. A je tam 149 000 HP left heal pointu nebo jakých, jo, těch. A ten šel hodně rychle, ale měl mít 150 000 vlastně hit pointů podle toho, co to psalo. Teď nějak jako fakt rychle je po něm podle mě, ale tam je druhej. Ale on ho za chvilku uvidí. Ne, jo, cože, ten taky zdechnul, to je divné. Tady teď umírají velmi podivným způsobem, velmi rychle, normálně to trvá prostě dlouho. Chtěl jsem vám ukázat, že tím, že to má 150 000 hit pointů a ten jich dělá 100,
vlastně jeden výstřel ubere 100 hit pointů, tak to trvá prostě dlouho, než toho červa udolá. Zpočátku se zdá, že to prostě nic nedělá, trvá to, ale když se právě všimnete v tom GUI, tak tam jde sledovat, kolik tomu červovi zbývá, on tam vlastně ukazuje zůstatek. Ale teďka prostě šli, jak jste viděli, jo, okamžitě pryč, takže to bylo nějaké zvláštní. Vyleze tu ještě nějaký? Nevyleze, jak se zdá, fakt. Je tu, aha. Nebo ne, ten umřel znova, taky právě. To je nějaký jako problém s loadováním čanku, bych to popsal, že jo, tam člověk tomu musí dorazit, aby se to nějak načetlo a ten červ konečně opravdu umřel. Už je pryč, tady bude asi druhý v tom někde bydlet, bych čekal. Někde jsem zahlídl něco ve smyslu, že se potom nemá šlapat, že možná to souvisí, jo, že oni vyskočí, když stoupnete na tady ten měkkou pryskyřici. Takže teoreticky, když to takhle vyzbírám a nebudu po ní šlapat, tak by možná nemusel žádný z toho vyskočit. No, zatím se zdá, že jo, že tu žádný nevyskočil. A většinou bývají dva, takhle nějak poblíž sebe. Zatím jsem ten systém úplně neodhalil. Jdu zpátky zatím. Oj. Tak tady mám teďka aspoň zase další teda předsunutou hlídku pro případné útočníky, takže to se hodí. Clearing, cože? Clearing kdo? Proč? Ty? Ne. Jak jsme na tom? 111. A 3 zhruba 4 minuty, že bych se dočkal. Rád bych se dostal k výrobě zbraně, ale zatím mi to tam myslím si nenabídlo. Tohle všechno už mám a mohl bych si ale něco udělat s robotkem, ještě ho vylepšit, protože mám pro něj power core. Pak tu máme battery core, takže 8x více vlejte do robotka. 32 copper wireů, trsne, ale to zvládnu. Tím pádem mě může lépe dobíjet. Tady dole vidíte pod tím blikajícím nápisem, jak je taskbar, tak nad ním je modrá čára. Ta ukazuje, kolik je energie v robotkovi. Teď je tam hodně málo. Jo, postupně přibývá, jestli to vidíte, modrá. On se teď nabíjí z něčeho, nebo jenom z toho, že je poblíž asi. Takže teď moc energie nemá, ale ona se mu zvětšila právě tím, že já jsem teďka vyrobil teda někde tu budu mít ten tady ten akumulátor, 8x více do něho vejde a jo, v inventáři, takže to mám. A ještě do třetice bych mu udělal, ten nemám taky, solární panel, zase rychlost zvyšuje, jakou zregeneruje power, to mi docela zatne do copper wireu, ale ten se vyrábí jednoduše. Takže šup a mám další a teď ano, zrychluje se mu to nabíjení. Jo? Tady vidět robotkovi stoupá elektřina. A teď se z toho dá, z těch tří věcí dohromady, se dá, aby nezabírali tolik místa, se dají zkraftit do jednoho, ale nedovolí mi to, protože já, když vlezu do inventáře, tak tu je ESCO for suite upgrades, což je ovšem asi v mém případě něco jiného. Musím se podívat na můj seznam. Já jsem si to někde předefinoval. Suite upgrade X-ko. A tady mám upgradey. Aby mi nezabíralo místo tady v inventáři, tak to je pro ně speciální místo. Ale tohle je pro robotka ta elektřina. Takže když si ji dám k sobě a teď upgrade pack, který se skládá právě z těchto tří věcí. Blik. A mám jeden upgrade pack místo tady těch tří věcí. A můžu si ho zase teda dát bokem. Tohle je pro robotka a tohle je pro mě. Takže do robotka se teď vejde mnohem více, takže on mě bude schopen dobíjet mnohem déle díky tomu, když bude dobře nabitý. Zas už mi to došla, ta energie, sakryš. Tak co bychom teď pustili? Tady na všechno potřebují ty jiné ještě research věci.
takže půjde o to někde si něco jenom sebrat z pásu, ať se to pořádně rozjede asi. Tady jsou ty rešeršové věci, už je jich 9, takže ty si určitě vezmu. Tady uhlí ubývá. A co ještě tak užitečného bych si tu vzal, takže tady bych si vzal jasně primary upgrade modul, ten se hodí. A tady je coal, ten nic. Tady je lightweight machine housing, berem. A tady železné věci, tady někde budou iron bary, iron platy, iron geary si vemu 100. A tady na tinu si vezmu na konci charge lithium coily, protože ty se taky docela hodí. To by mohlo zase trošku zvednout průtok, průřez. A jestli ne, tak já jdu zkusit na tin teda udělat tady tuhletu věc, abych mohl vyrábět teda ty další, co to vyrábí, ty research pody vyšší verze. Už to vypadá nadějně, 30 sekund do útoku. Jak jsme na tom s levelem? 142, tak to mohlo být akorát útok, že nebude moc drastický. Ale konečně uvidím, jak na tom je moje obrana. Doufám, že nebudu litovat. Uvidíme. Tady jsem začal stavět ty nové zatím do kopce věci. Tak ještě mám pár sekund, které můžu využít. Aha. Už to hlásí. Jo, vykřičníky. A tady bude informace nějaká, že attack underway. Další spawn je za 80 sekund, vlna 1/5. Dva mobové, nejsou žádné heavies ani bosses, jako vyšší levely nějaké těch bosů. Takže teď jde o to, odkud přijdou. Tak asi proběhl útok a já se o něm ani ho neuvidím. Jo, letí, hele, tu jsou. Co ty na to? Jak si na tom zatím? 4 šuty, jo, rovnou kill. V pohodě. Výborně, hned je sundal a jsou tu z nich teda nějaké bio věci, hele, tady je taky oko. Dobrý, dobrý, výborně, a další dva letí ze stejné strany, v pořádku. Tak si zkusím vyměřit, kde tady dát ty nasávací bedny. Střílej, střílej, ou, plakáš to. Jeden, druhej a tam ten ti utek. Haha, ale měl by se dostat, jo, je po něm, tady ten ho dostal. Padlo z tebe něco ještě? Ne, asi. Ale tady někde ještě leží věci, jo. Hopla, hopla, výborně, bio věci. Se třídíme. Jo, jo, pristin, heavy chitin, ruinet, takže ten půjde použít do pasti. A letí další. Pět vln celkem, takže to mělo být v klidu. Pojď, uvidíš ho. Má problém si ho všimnout, protože on než to proskenuje celé to oblast. No hej, letí ti tu vosa. To je vůl. Jo, on tady konsideruje tolik a tolik targetů. Takže, no, teď ji spatřil. A dobrý, něco s ní padlo zase. Co ukazuje radar. 3/5. A 8 zabitých. Třetí. Hele, tady je pavouk, můj pomocný pavouk přišel. Takže existuje tu, nemusí se vyrábět. Dobře, dobře. To je ten pavouk Spider, co jsem tam říkal, že je i v těch receptech. A on přijde a pomáhá, teda měl by střílet proti ním. To je náš člověk. Šikulka, tak to je pěkné, takže tu někde byl, ani nevím. Kill, jo. Aha, tak pomocí toho, možná podle těch nápisů se to bude dát poznat, kde jsou. Takže to byl další kill. Kill vyskočí, když už posledními střelem je zabije, pokud vím. Co vy dva, jo, točí se tu zase bio věci. Je po něm. Ještě jeden. Najdeš ho? Nenajdeš ho. Co
Seberu věc, jo, a je po něm. Seberu věc. Skvělé, bude do pastičky na biověci. A tím pádem i na ty čočky. Organické. Pojď, ta další tři letí. Jo, dostal ho. No, ale sbírá to tady, tady to budu muset pokryt bednama teda. Značně, asi abych to sbíral vakuově, kdybych to chtěl takhle řešit. Uvidíme. Pojďte další dva. No, zase nevidí je. Jo, už je vidí. Stačí jedna rána, 96 totiž, jo. To je slušné. Takže na tyhle vosičky, pokud nepolezu hodně přes to s tím svým threat levelem, navíc na mě teda neútočí, oni všechny letí jenom k tomu centru a snaží se zničit to, jo, to centrum, ten hub. Takže se jich nemusím bát. Pěkně, pěkně řešíš, jo. Dobře, dejte mi zase všechny vaše organické zbytky. Pokud možno, jo, je jich tu dost. Je dobré, že zatím teda lítají, vypadá to jenom tady z toho jednoho směru. Teď v rámci jednoho útoku, ten jeden útok je prostě z jedné strany. Já tu zkusím dát čestku a dát jí vakuum hned. Tam bylo místo, myslím, kde celkem zrovna výborně. To asi tam teď vyšlo hezky. Co je v čestce? Jo, je tam jeden item. Jeden just. Výborně, výborně. Přesně tam. Tak tam padáte úplně skvěle. A už asi máme vše. A v čestce jsou... Aha, stejně jenom jeden. Víc toho asi z nich. A jo. A jo. Takže tam se nevejdou druhý a teď třetí. Aha, on off, takže on, jo, to je logistik, proto on má jenom dva sloty, tady chci totiž, že jo, tady nechci logistik, já chci storage, protože logistik se záhy zaplnil, dobrý, jo, a zapnou teda vakuum do budoucna, jestli to pomůže, dobrý, tak to asi je hotovo. Myslím, že doletali. Pavouk se do toho nějak nezapojil, tak možná mám pavouka a budu muset pro něj vyzkoumat nějaké zbraně a takové věci. Ale tohle by teď mohlo celkem slušně vydržet dlouho. Jede další, jo, necháme to běžet. Ukáž jenom, jestli to nasaje. Ten padá z dobré strany, to by mělo dosáhnout. A další, ten to bude za to oko. Další jedno. Dobré, a oči jsou na čočky, které dávají o 25% o čtvrtinu vyšší výkon. Aspoň něco. Další je za 7 minut. Tak. Takže takhle to tu pokračuje zatím. Mějte se.